Takže začneme asi tím, že si tady přilepíme zpátky ty kábliky. Já se budu snažit je vrátit pokud možno do stejné pozice. Vidíme, že tady jsou dva decentrovací kolečka, které bychom měli zachovat tady i na tomhle místě. Takže začneme tím, že si to odlepíme. Super, tak já jenom doufám, že to půjde teďka pěkně odlepit. Výborně, a teď trefit káblík přesně kolečka na kolečka. Tak, přilepit. Super. To byl jeden káblík, z toho mám radost. Tak, jelikož nechci, aby mi tady plandla tady tahle ta věc, takže si ji pokusím přilepit do nějaké pozice tady k těm zarážkám, tak aby byla v nějaké ideální pozici a pak mě třeba dělala jako problémy při montáži té desky tištěných spojů, takže si ustřihnu zhruba obdobně velký čtvereček. Méně, někdy více. Takže já to zkontroluji, že bych se mohl přesně takhle vejít na spodek tady tohohle čipu. Už mi to tady lítá. Namazaný chleba vždycky spadne tu namazanou stranu dolů, takže já se tady ještě vyměřím, jak bych to tady chtěl zhruba podlepit. Zhruba tady k tomu kovovému. Mohlo by to mít pak nějaké i výhodné vlastnosti s ohledem na odvod tepla. Takže teďka odlepíme tu stranu druhou lepící a můžu to tady přilepit do tady toho místa, kde je na to připravený prostor. Takže to máme tady připravené, mám na to přilepené vlastně to lepítko a i tady z toho čipu, jak je vidět, že to je i tady z vrchu pěkně připravené. Takže teďka mám dilema, jestli to budu vlastně nějak řešit nebo ne. Asi ne, asi to tady jenom přicvaknu tady, tak. Dneska se takhle ani ne. Snad, doufejme, takže přicvaknu káblík. Vrátím si tedy káblík od antény do konektoru. Tak, vypadá to, že to máme na místě, super.
Tak, teďka reproduktor. Zpátky na místo. Přilepené už to tam mám, takže by to mělo tam pěkně takhle sednout. Předpokládám, že tak nějak to bylo i v tom původním mobilu mírně možná. Napružil bych tady tyhle ty malé pružinky. No, nechám je tak, jak jsou. Dobře, takže reproduktor je přilepený. Takže ještě jinak, takže ještě tady bychom si mohli dát teda ten touch. Máme si tam základní disku s foťákem, se senzorem. Senzor přijde sem, foťák sem. Tak, teďka tady tuhle disku drží samé ty malé šroubky stříbrné, takže jdeme na to. Tady vidím, že patří šroubek. Tady je na display. Takže jeden malý stříbrný šroubek sem. Další malý stříbrný šroubek přijde sem. Další malý stříbrný šroubek přijde sem. Tak dáme si tady foťák. Cvak. Pak si tady dám display. Jeden šroubek. Tak jdeme vracet konektory, takže konektor od pomocné desky přijde sem. Tam takhle lítá ta baterka, to se mně teda nelíbí, ale co s tím jako nedělám, že? Takže se potřebuji trefit tady na ty čepy a přilepím. Tak přidělám konektor, přicvaknu,
Tak sem. No a to, že lítá ta baterka, je teda dost blbý. To mě teda štve, ale jak říkám, zatím se mě nechce jí přidělávat, takže ji takhle jenom přitvrknu na místo. Tak. Tak, já už můžu prozradit, že voilala.